prostě týden jsem nehrál, tak bych řekl, že jsem se musel rozhrát někde jinde. A hodně lečí kuplus. Wild card. Tuk. Tam second deck. No, go back. Yes. Nice. To si já srandu. Talk me down. Sorry. What? You're right or both there? Nice. So one HP. Ty vole, jako kdyby tohle prohrál? What? Come on. No! I'm idiot. Nice. Take the AP. Connector on AP. One connector. Right. Need. Oh, I see. Nice. Good job. I go. It's under window. Já jsem věděl, že tam je, ale ten týpek, já stoupnu na něj. Já stoupnu na něj, jaká je šance, že stoupnu na něj prostě. No, to mi dá. Konektor, ty ve ten guy sam nekouká. Už tři ve tři. Jungle. Je to tam. Nice. Mane se mi. The f half HP mid. Konektor mi. What? Oh, konektor, push na konektor. Ty vole, ale ten guy zas nic. Palace, guys, it's A. Two, one palace, one run. Palace down. Palace down. Run. Sandwich. Mom down sandwich. Stairs. Ty vole, jak to, že mají takovýhle píky na takovém ranku? Oni neví, co dělají podle mě. To je tak šílené. Yeah. Nice. One more, we bomb. Ty vole, jako nice, promiň, že tady smurfuji jak idiot. Pass. Palace, orange, Ramp. Guys, don't kill him. He don't have high money. Okay. What? 1 HP. Vážně 98 v 5? Já umřel každý kolo. Jedno kolo jsem přežil. It's me, guys. One ups. Two ups. One more. Fuck. Connector. Nice. Out connector. Ty vole, já prostě myslel, že zahnu. It's close. What the fuck, close? Nic jsem měl ještě 20 sekund další. What? Oh. Beautiful. Tup kiše. Ty vole. Out kitchen. Orange. One draw short. Short and kitchen was out short, oh? Yes, last side. No, I killed him. Oh, okay, fine, man. Je vážně, já tam nedoskočím. Wow!
CT. I touch, watch out, balance, watch out. Good job. Jungle. Behind the corner. Watch jungle. What? Nice. One shot? No, maybe. One connector. Last key connector. EVP, EVP. She's quite capable. Good job. What? Did they build jungle somewhere? One window. Okay. Woo! Škoda. A nesave na to Gyanu. One power, one under power. One have left. To jsem nemohl nic už v této situaci. Last two kitchen. Both kitchen. Nice. Not enough time. No time. No. No. Sekundička to byla. Kitchen pan. Nice. Maybe go B, no? To B. One more jungle. Car. To je to prostě freaky, jedej tohle. Go away. Jungle. Nice, nice. Ne, já mohl knifenout. Což? Což? Sajt. Ne, ne, věděl, že pík, ne! Tohle, no, vlastně oni. No, on zrovna jde na 100 headshot anglu. One is car. Auto car with city. 10 seconds, by the way. Musíš plant, kámo. Musíš. Plant. He went through. Side. Fuck. Come ten guy, koukal. Ten guy very cool. Kam ten guy koukal? Fuck! He's scoping on shore. Yes, kitchen. No. Help. No. Last kitchen. Kitchen, I'm sorry. Ne, proč to neholdil? Nice. Ale nemám 40, mám... Thank you guys. Mám 40, 20. ADR 130. No jo, tak 3 týdny jsem nehrál, Danger Zone Case, 3 týdny jsem nehrál, tak bych řekl, že... jsem se musel rozhrát někde jinde. Tak jo, papa. A hodně lečí kuples. Jo, a gold 3.